Poválečné vysídlení Němců z bromovského pohraničí je velmi složité téma. Chtěli bychom tím připomenout minulost našich blízkých, ačkoliv to jsou spíše smutné příběhy bromovské krajiny a my nechceme, aby se na ně zapomnělo. Na tuto problematiku jsme si pozvali pár hostů, kterých jsme se zeptali na několik otázek. Pozvali jsme si Danu Černotovou z bromovského kláštera, která psala na téma vysídlení Němců bakalářskou práci. Karla Franze, ředitele Bromovského muzea, Miroslavu Moravcovou z Teplic nad Metují, bývalou historičku a pracovnici v archivu, Erika Bucholce, vedoucího domovského spolku Broumovanu a také Gintera Reicherta, německého pamětníka, který vysídlení zažil v 5 letech a zároveň je to zástupce Erika Bucholce. V tomto dokumentu se dozvíte o základech této problematiky vysídlení Němců. Řekneme si, co tomu předcházelo, kdy to začalo, o jeho průběhu, konci a dopadu. V letech 1945 až 1946 byla masová deportace německého obyvatelstva z Československa po skončení druhé světové války. Tuto situaci vyvolala porážka nacistického Německa. Tak odsun. Ono to má ještě další slova. Která se proto používají, používáme třeba transfer, přesun, nucená emigrace, ale hlavně Němci používají slovo vyhnání. Když se řekne odsun německého obyvatelstva z pohraničí, tak si představím konec druhé světové války a nucený odchod německého obyvatelstva z oblastí Sudet České republiky. V průběhu vysídlování se sebou ve spěchu němečtí obyvatelé mohli vzít pouze 25 kg až 30 kg svých osobních věcí, ale žádné cennosti, nábytek ani jimi chovaná domácí zvířata. Mein erster unmittelbarer Eindruck im Zusammenhang mit der Vertreibung ist in dem Lager vor dem Bahnhof in Halbstadt, Mezimirsti, wo wir da eingewiesen wurden am Eingang zu diesem Barackenlager wurden alle Leute kontrolliert, ob sie Schmucksachen, Wertsachen und anderes mit sich geführt haben. Meiner Mutter wurde auch die Halskette abgenommen, es wurde die Uhr abgenommen und es wurde ja auch der Ehering abgenommen. Als wir dann in der Baracke waren mit anderen Familien, da lagen, wurden ja mehrere dann zusammengepfercht, hat man das meine Mutter erzählt, da hat man ihr gesagt, das hätte nicht sein dürfen, das ist verboten, das sei nicht korrekt gewesen. Daraufhin ist meine Mutter wieder zurückgegangen und hat mit dem entsprechenden tschechischen Offizier gesprochen und hat ihm das gesagt. Da hat er ihr einen Jutesack voller Goldsachen hingestellt oder ihr das gezeigt, hat gesagt, bitte, Sie können ja da suchen, Ihren Ring. Und wenn nicht, nehmen Sie sich einen anderen. Sie können sich vorstellen, da wurden dann die Türen aufgerissen. Jeder hat versucht, in diesen Waggon hineinzusteigen, um das Gepäck kreuz und quer, da die Kisten und was man hatte, hin und her zu schieben. Und da kann ich mich sehr gut erinnern, dass meine Mutter, die sehr resolut war, dann eingegriffen hat und hat gerufen, aufhören, alles wieder heraus und dann Familie für Familie mit ihrem Gepäck in diesen Waggon eingestiegen ist, sodass die sich dann rundherum in diesem Viehwaggon einrichten konnten. Eine sehr kluge Entscheidung, wunderschön. Otázka zněla na to, jestli byl násilný, tak samozřejmě v mnoha případech tam probíhalo násilí, a v mnoha případech i brutální násilí. První fáze byl takzvaný divoký odsun, který byl velmi až brutálně násilný. Češi se při vysídlování chovali stejně jako Němci k Čechům po Mnichovské dohodě. Pokračovalo to do druhé fáze, takzvaný organizovaný odsun, který byl legální a něco méně násilný. Also ab dem Mai 1945 gab es die ersten Vertreibungen. Ich habe persönlich nicht erkennen können, nach welchem System. In den Orten, also um Starkstadt, Starkow, Adersbach, werden Menschen über die Grenze nach
Schlesien, heute Polen, getrieben, ohne Konzept. Die Polen weisen diese Menschen dann auch wieder zurück und das führt unter anderem zu diesem Massaker in Teplice, Weckelsdorf auf der Buche. První vlna nahrazování byly tzv. Zlatokopové, kteří se účastnili na vyhánění Němců, jelikož chtěli jejich majetek. Tak myslím si, že to pro nikoho nebyla jednoduchá situace, ani rozhodnutí, ani ta realizace. A tady na Broumovsku bylo několik skupin obyvatel. Většinou to byli starousedlíci, kteří zde žili už několikátou generaci. A pro ně to muselo být opravdu jako těžké rozhodnutí. Vím právě ze studia archivních pramenů, že byl tady, že panoval tady veliký strach, nejistota, co bude dál, že i byly hromadně páchány sebevraždy, to jsem našla matrika, že už tak od ledna 45 už to prostě začalo a ještě potom v květnu 1945 někteří ti Němci, kteří to neunesli, tak prostě spáchali sebevraždu. Takže z tohohle důvodu ta atmosféra tady musela být hrozná. Also diese Menschen, im Deutschen würde man sagen, sie hingen in der Luft. Es gab eigentlich keine Perspektive, wie es weitergeht. Und heute würden wir von Integration sprechen, die hat über 2 Jahrzehnte eigentlich angedauert. Ich glaube, das hat etwas damit zu tun, in welchem Lebensalter die Menschen damals waren. Die ganz Alten, die haben das nicht verstehen können. Und die sind auch am, ich sag mal auf Deutsch, am gebrochenen Herzen gestorben. Die im Leben stehenden Erwachsenen, die haben lange nicht alle, aber einige, die haben lange gehofft, dass sie zurückgehen können, dass es ein Irrtum ist. Und die Kinder dieser Zeit, die heute noch leben, die sind natürlich in der Gegend, also in Deutschland aufgewachsen. Die haben ihren Platz im Leben gefunden und Berufe erlernt, aber die Erinnerung ist geblieben. Und jedním z hlavních důvodů odsunu bylo jednou provždy vyřešit etnický problém v pohraničí, hlavně Česka a Polska. Ich habe es ja schon gesagt, also ich bin in der DDR aufgewachsen und dort war das überhaupt kein Thema. Die CSSR war, also die Tschechoslowakische Sozialistische Republik war ein Bruderland und dementsprechend gab es dieses Thema offiziell überhaupt nicht. Sich dort einzufinden, das war für die Alten und für die Erwachsenen sehr schwer. Man hat auch versucht, den Dialekt zu unterdrücken. Das war in der Bundesrepublik Deutschland ganz anders. Dort gehörte das ja mit zum Alltag, auch zur Schulbildung dazu. Ta degradace byla po roce 1948 s nástupem komunistického režimu všeobecná a v těch Sudetech zesílená ještě. No, změny byly veliké. Jedna, které postupně, jak ti lidé odcházeli, tak byly nahrazováni lidmi jinými. A hlavně to zemědělství to odneslo. No a nakonec, když vezmu památky, tak ty to odnesli, protože jednak tím, že lidé k tomu neměli vztah, neměli tu teda ty kořeny, jak jsem řekla, a za druhé přišlo to poválečné období, studená válka. Nebyly peníze na opravu těch památek. Navíc se k těm památkám přistupovalo taky jako špatně, ale to bylo v celém státě. Já teď mám na mysli třeba zámky, které byly vyrabovány a potom se ten zámek třeba
sloužil úplně k jinému účelu. Konkrétně mě napadá zámek v Adržbachu, který převzali zemědělci, byly tam pak státní statky, no a podle toho to tam vypadalo. Myslím si, že nejsou a že se ani nevyléčí, protože z broumovského území bylo odsunuto kolem 25 tisíc obyvatel a zanikly různé vesnice a domy, takže to si myslím, že je ztráta, která se vlastně ani nezahojí. Myslím si, že jsou věci, které dopusavat prostě vyléčené nejsou. Já si myslím, že právě to období v roce 45, nebo ono tomu předcházela ještě válka, když by válka a to, co bylo předtím, takže to všechno se podepsalo a zanechalo nějaké stopy v myslích lidí. A jen málo lidí, jak jsem tedy se s tím setkala já, dokáže do důsledku pochopit a přijmout, co se dělo a případně i to odsoudit, ale bohužel já narážím stále na takové nepochopení nebo nezájem. Prostě třeba konkrétně moje generace na to má úplně jiný názor než já. Takže já si myslím, že pořád je tady malinko něco, co by to léčení potřebovalo. Ja, im besten Fall hat es auch einen Kontakt dann zu den neuen Nachbarn, zu den neuen Dorfbewohnern gegeben oder in Braunau in der Stadt. Das waren für viele also ganz wichtige Begegnungen, wo auch Brücken entstanden, also wo man sich wieder auch näher kam. Das erste Mal habe ich das vorgeschlagen, wie ich schon sagte, zu Zeiten des Kommunismus in einer Festrede bei einem Heimattag der Braunauer in Forchheim. Da bin ich belächelt worden und man hat das als absurd angesehen. Ich habe das dann wiederholt im Jahr 1992 ungefähr, also ganz knapp nach der Wende. Diese Zurückhaltung bei den Braunauer Heimatvertriebenen ist nachvollziehbar. Es gibt im Grunde bei den Heimatvertriebenen nicht nur aus dem Braunauer Land, sondern generell aus dem Sudetenland oder den deutschen Ostgebieten im Grunde zwei Bewegungen. Die einen haben gesagt, wir sind da rausgeschmissen worden. Das ist für mich ein Schlusspunkt. Da geht mich das nichts mehr an. Und ich werde nicht mit denen, die mir alles weggenommen haben, die meinen Bauernhof weggenommen haben, die unsere Häuser weggenommen haben, die mein ganzes Leben zerstört haben, jetzt auch noch hingehen und dann eine Partnerschaft befürworten. Und die andere Gruppierung war sehr früh neugierig, wieder hinzufahren, sich das anzusehen, sogar Kontakte mit den Familien aufzunehmen, die jetzt im eigenen Bauernhof, in der eigenen Wohnung lebten und so weiter. Die waren dann etwas offener. Na Broumovsku je doma každý, kdo to jako svůj domov považuje. A je jedno, jestli tady žije několik generací, jestli tady žili jeho předci, anebo jestli tady žije teprve pár let. To prostě kdo má ten citový vztah k místu svého narození, bydliště, domova, tam, kde žije, tak to je patriot. Já si představuju, že za broumovského patriota by měl být považován člověk, který tady zapustil kořeny, má pozitivní stav, jako vztah k té krajině, k památkám, k minulosti, že tu minulost přijal se vším všudy, objektivně. Že přijal i ty špatné věci a pochopil je a nějakým způsobem navázal na ty tradice, na tu kulturu, nebo přinejmenším je připomíná. A to je podle mě teda patriot.
současná mladá generace velkoměstská, takový ty romantici, tak vlastně jako mají tendenci objevovat ty Sudety, nacházejí v tom určitou poetiku, že takovou tu pochmurnost těch Sudet, jako v tom někdy vidějí takovou poezii, což skutečně to nějakou poezii má, ale potřeba, Sudety by potřebovali pozvednout, teda, no, neustále jsme opomíjeným regionem, který trochu jako proti tomu vnitrozemí ztrácí. Jako. Ale tam je právě problematicky, že ty věci jsou nejkrásnější těsně před zánikem. Když jsou úplně tak jako schátrali už, tak to má největší romantiku, ale pak máte už jenom krátkou dobu, kdy se tím můžete kochat a pak se musíte rozhodnout. Buď to úplně spadne, jako, že, anebo to opravíte, ale zároveň to ztratí tu poezii. Jako. Für mich habe mir gesagt, du hast eigentlich eine Heimat in Deutschland, aber du hast immer noch auch eine Heimat und einen Bezug nach Böhmen, nach Tschechien, ins Braunauer Land. Und das ist schon erstmal etwas Besonderes und ich habe es immer als ein Geschenk betrachtet. Und dieses zur Ruhe kommen und die Wege gehen, die die Vorfahren vielleicht auch gelaufen sind, das hat mir die Natur so nahe gebracht, dass das, was vorher ein großer Verlust war, also heute auch wieder ein Glück sein. Also ich war einfach da, ich fühlte mich am richtigen Ort. Na všech se podepsala válka. Němci už přijali svoji nepříjemnou minulost. Češi bohužel přesměrovali svůj vztek na nevinné německé obyvatelstvo. Vina je ale na straně všech. Ale jak říká Mahatma Gandhi, oko za oko a svět bude slepý. Pomsta nikdy nebývá správná. Jak my budeme vyprávět, co se vlastně stalo? Nemá ten dům, ve kterém bydlíte, nějaký zajímavější příběh? Není už čas na usmíření a odstranění zbytečné zaujatosti?